Včera jsem si v obchodě koupila hovězí plát. No a je z něj pěkné, tak jim to nepráju. Možná by bylo dobré, když si to tam užívají od přítel, a když si to je spoustu hovězí, ale ona se vykojí. To tedy nevím, co by to musím tak mít, ale co by to tady nevěděl. Se zbukám neznal toho, jak hovězí stejky je potřebuje. Na přítravu dobrých hovězí stejky potřebujeme jedný. Zkušenosti, ale hlavně kvalitní maso. Jestli ho lze koupit běžný bez nikdy, a jestli vůbec tento speciál má předtím, na testování se koupili do 14 těch věcí. Takže jsme čekali na jednou, a pokud bychom neměli konvektovat, stačila by pěkný trouba a vybitální se ten na maso. Hově by maso na stejky musí být vybrávat, No, už nehrajete, jo, tak to je hlavně. Thank you.